Možnost naplánovat zákrok ve virtuální realitě nám přináší dovednost cítit se v pacientově srdci jako ve starém známém prostředí, jako u sebe doma, jako v prostředí, kde vím, co je. A to přináší do vlastního zákroku tři důležité věci. Bezpečnost, rychlost a takovou pohodu operatéra při tom výkonu. Všechny tyhle tři věci jsou nezbytné pro to, aby pacient ze zákroku co nejvíce profitoval. Moje práce je příprava dat do virtuální reality. Mám dvě metody, jak připravuji data. Jedna vychází z 3D tisku, kdy vlastně segmentaci vytáhnu modely, které je možné nahrát do virtuální reality a v různém softwaru prohlídnout. Druhou metodou je využití komerčního softwaru Medical Holodeck, kdy jsme schopni nahrát data, které vychází přímo z CT nebo z magnetické rezonance nebo ultrazvuku. Tam potom ten úkol je připravit ten záběr tak, aby to vyhovovalo tomu lékaři a aby viděl to, co potřebuje.